Ahoj lidičky, rychlovka z baráku. A my něco děláme ve stodolí. Co? To se dozvíte v dalších videích. Ale mě jde o tohleto. Tam se rozmohly nějaký komentáře, že to má jakoby nějakou cenu, jo? Což teda jako si nejsem úplně jistý, co by z toho mohlo mít cenu. Jo? Asi toto je položka číslo 1, kryt světla. To poznám. Nebo co je toto? To taky nevím, co by to mohlo být. Nějaký kryt. Řekněme, že to je položka číslo 2. Pak je tady výfuk hnusnej. Tady trubka k výfuku. Tohle to je konec. Jo. Krabička na nářadí bych to tak viděl. Zase výfuk. Tohle nevím, co to je. Položka číslo 3, řekněme. Blaťák. Spodní kryt na světlo. Si myslím. Tady je další blatník. No, tady je špatenka. No, tady je takovej volezlej. Tady je trošku vole pokřivenej. Nevím, no. Jako pro mě to nemá cenu asi žádnou, že jo, ale... Rozeta, nějaký elektro. No, a ještě nějaký trubky k vejfuku. Takže, jestli si někdo myslí, že to má nějakou cenu, a nebo tomu někdo rozumí, nebo napište mi do komentářů, co jsou některé díly, co nevím, co jsou. A což je položka 1, 2 a 3. Po případě, jakou to má cenu. Jestli to má vůbec nějakou cenu. Děkuji. Ahoj.